Tak dneska nevydařená první třetina. SKV se dostal rychle do vedení 4-0. Tak jak bys zhodnotil tu první třetinu a proč se to vlastně stalo? Hodnotí se to strašně špatně, protože už je ten několikátý zápas za sebou, co nejsme schopni nastoupit do zápasu koncentrovaný. A většinou zapneme ze stavu 0-2, což jsme doteďka kritizovali, dneska co bych za to dal, jo? Protože nikdo nehrál dál a vlastně jsme prospali celou první třetinu a stav 4-0 byl naprosto zasloužený a cítili jsme, že to prostě je potřeba s tím něco udělat, takže jsme úplně provázeli liny a naštěstí se to povedlo. Tak po nějakém potom přeházení a možná i promluvě do duše kluci zapli a nakonec zápas otočili. Spokojení s dvěma body nebo? Spokojení jsme s dvěma body, protože jsme prohráli 4-0 první třetinu, že? Takže to prostě logicky musíme být spokojení, že jsme to nakonec otočili, ale na druhou stranu celkově je to prostě ztráta bodů a úplně zbytečná je začít hrát prostě od začátku zápasu. No? I když jsme zvorali tu první třetinu, tak si myslím, že v polovině třetí třetiny jsme měli SKV na lopatě a zase jsme si to zničili jedním blbým gólem Laciným, kdy to tam propadlo a zase prostě jsme to museli dotahovat. A měli to být 3 body dneska, nejsou, ale zaplať pánbůh za 2. Dobře, díky za rozhovor a hodně štěstí. Dík. U mikrofonu máme hráče utkání Jakuba Bočka za domácí. Tak Kubo, jak jsi spokojený s tím výkonem? Otočka nakonec. No, myslím, že to můžeme hodnotit kladně na jednu stranu, že se nám se podařilo otočit takovýhle zápas, když v první třetině prohráváme 4-0, ale s těžšíma soupeřima by to nemuselo takhle vypadat, takže těžký hodnotit. Jasně. Když jsi připsal teda 1+1, ale bylo tam hodně šancí, tak co chybělo? Kolik chybělo? Měl jsi tam hodně střel? Je to hezký, ale jako to, nějaký to štěstíčko taky, anebo nějaký ten důraz ode mě, aby se to ukázalo a projevilo i v té Kanadě. Dobře, díky a měj se. Děkuji.